U vodní hladiny jezera v Hlučíně bylo opět veselo, na dospělé i děti čekal bohatý zábavný program. Připravili jsme si pro Hlučíňáky a nejenom Hlučíňáky, ale blízké okolí zabavné odpoledne, kdy vlastně jsme připravili 9 skákacích hradů, potom mají diskotéku v pěně. Jedním z lákadel byla přítomnost exotických papoušků mnoha druhů a barev. Ne. Bylo předplatné, kde si mohli zakoupit jednotnou vstupenku, aby měli vstup na skakací zdarma od začátku až do konce zdarma. A na výstavu papoušku pouštíme po 20 lidech, protože tam je omezený počet, je tam 30 druhů ara papoušku a postupně se můžou střídat. No to je ara kanga. Můžu tu vlastně vidět exotické ptáky, exotické papagaje, co se týká ara hyacintová, ara zelená okrydala, ara duokaliko, ara realna, ara arakanga, ara olivová, alebo takisto zoborožca, jako je, tam máme zoborožca Vincenzo a další. Pobývat tak blízko jednotlivých kusů, možnost papouška pohladit nebo se na cokoliv informovat využilo opravdu velké množství návštěvníků. No, jsme právě rádi, že taková lidí, jsme z toho těž sami taky překvapení. Čekali jsme trošku menší účast, ale vidíme, že se nám to celkem rozbehlo, tak jsme spokojní, jo. Někteří papoušci vzbuzovali svou velikostí respekt. Děti si dále užívali pouťové atrakce, dospělí zase širokou nabídku na místě připravovaných dobrot. O to jsem hrozně překvapená, kolik lidí o tohle to mělo zájem. Museli jsme zastavit už prodej vstupenek, protože se to vyprodalo a nestihli by se všichni vyfotit s těma papouškama, takže tuhle akci určitě neděláme naposled a určitě příští rok to zopakujeme. Pro malé zájemce byl zajištěn i doprovodný program v podobě oblíbeného malování na obličej a další aktivity. Vzhledem k horkému počasí se děti nemohly odtrhnout od chladné osvěžující pěny. Vzhledem k obrovskému zájmu, tak to možná vznikla nová tradice. Určitě bych chtěla poděkovat všem zaměstnancům, kteří tohle se mnou zorganizovali a dále bych chtěla poděkovat organizátorům výstavy papoušky, že si to tady všechno řídí sami, tím pádem, že se lidi nemají na co zlobit, že jdou postupně, na všechny se dostane a snaží se všem vyhovět, dávají papoušky lidem, někteří se bojí, takže oni jim pomáhají s tím, aby si je mohli fotit všichni. No a děkuju hlavně lidem, že přišli a podporují nás tím, že chodí na ty akce. Z Hlučína Radana Doležilová.